Ok, takže Natalie, já jsem Kubias a vítám vás u svého nového videa a dneska to bude video o skupině Aquabase. Jdeme na to. Takže jo lidi, jak už jsem říkal na začátku, tady to bude video o skupině Aquabase. Bude to samostatný video o té skupině Aquabase. Bude to, říkal jsem si, že by to bylo rozhodně lepší, protože jsem teďka vydával samý to v pětky a bylo by to zase něco jiného, nějaký obzvláštní. Takže to by bylo jenom pro začátek. Myslím si, že se můžeme přesunout k samotnému videu. Takže jo lidi, skupina Aquabase účinkuje vždycky jenom na jeden rok, propaguje nápoj Aquilu, kterou vidíte tady. A už skupina Aquabase vlastně s náma už tady je celých 5 let. Takže jo lidi, jako první zmínka o skupině Aquabase jsme slyšeli 6.6.2014. Se songem Neříkej mi baby. Neříkej mi baby, nejsem tvojí hořičkou. Ti, co chudu dělat chyby, nemaj šanci ani hyby. Nejsem exponát, co má těch řád, tak neříkej mi baby akorát, protože já nejsem jenom tvá. Chceš bejt kde v této skupině účinkují holky. Nejsem tvoje kotě, byť ti předu v náročí. Nejsem hračka, kterou snadno novým kouskům naučíš. Nejsem tvoje hvězda, byť kolem mě obíháš. Mám tě řád, radši skoci pro kabát. A vlastně jejich song dnes má okolo 13 milionů shlédnutí. Jako druhý přišli Aquabase se songem Čistá jako láska. Já jsem tvá jediná, čistá jak láska, průhledná jak hladina, čistá jak láska. V očích tvých je víc, než mi můžeš říct ve slově láska. Já jsem tvá jediná, čistá jak láska. O rok později, v roce 2015, v této skupině účinkují holky jako... Jsem jen tvá jediná, na to se nechci ptát. Jsem jen tvůj, opakuj, nechci tě slyšet se ptát. Tento klip v tuto dobu má okolo 8 milionů shlédnutí. Jako další přišly holky se songem Nejsem další v roce 2016. Tento klip má okolo 10 milionů shlédnutí. Tyto kapele účinkují holky. Jako další přišly holky z Aquabase s klipem Tvoje můza. Budu tvoje můza, každý den inspirací dýchám za tvůj sen. Budu tvoje můza na cestách, propojení v jedno tělo ve hvězdách. Jsem jen tvá, zčízněná. Budu tvoje můza, každý den. Budu tvoje můza, navždy tvoje můza.
natočili s ním v roce 2017. Tento klip má okolo 7 milionů zhlédnutí. V této kapele účinkují holky s jménem. Budu tvoje muza, každý den, inspirací dýchám za tvůj sen. Budu tvoje muza na cestách, propojení v jedno tělo ve hvězdách. Jsem jen tvá, zčízněná. Budu tvoje muza. Jako další a jako poslední přišly holky v tomto roce 2019 s klipem Leaving My Life. Takže lidi, tohle by bylo pro tenhle díl všechno. Já vám strašně moc děkuju, že jste se na tohleto video podívali. Já jsem rád, že jsem vydal konečně něco jiného, než je TOP 5. A určitě mi nezapomeňte do komentáře napsat, na jakou kapelu či herce nebo zpěváka bychom se podívali příště. Takže lidi, nezapomeňte mě odebírat, dávat lajky, napsat do komentáře, jak se vám tohleto video líbilo. A já se budu těšit u dalšího videa. Zatím, čus!